Zdravím. Poslední video bylo o posledním rozloučení s naším pašíkem. A teď vám chci ukázat první jídlo, tady z toho prsátka je. Je to vždycky mozeček. To asi ví každý. Takže já vám teď chci ukázat, jak dělám mozeček já. Jestli někdo dělá jinak, nevím. Prostě takhle to je. Takže začnu tím, že si vezmu trošku másla. Na máslo dám samozřejmě cibulku, to musíme orestovat a to orestování bude chviličku trvat. Jo? Máme úplně prostě na kostičky nakrájenou cibuli, která je úplně bílá a já budu tu cibulku tam na tom máslíčku orestovávat, bude to chviličku trvat, takže mezi ním kameru vypnu, protože to nemá fakt cenu nějakých pár minut na to koukat. Ale zároveň mezi tím už si tady musím zapnout pánvičku, na který zase budu dělat topinky, protože mozeček se jí s topinkama, je to první jídlo na zabíjačce, takže to vám chci ukázat, jak to děláme. Takže posledním to vypnu a za chvilinku se vezmeme dál. Tak, cibulka je orestovaná, dozlatová trošičku, na to hodíme mozeček. Ani jsem ho nějak nekráje, ale jenom prostě takhle vezmu, tak ho jakoby natrhám, prostě jo, hruce promnu. To je to jedno. Tak, teď jsem slyšel kostičku, je mi tam spadla, tak opatrně na ní. Tak, kostička pryč. Na té cibulce nebo mastek prostě začnu smažit. Jsem i povolí trošičku, takže i to, co jsem nenatrhal, tak ho vlastně rozmělním tímhle tím. Takže sůl, to jste viděli. K tomu trošku pepře. Zase mozeček orestujeme zrovna tak jako tu cibuli. My si koukáme na tu topinku, v pohodě, funguje, bezva. No, ten mozeček stačí mu prostě jakoby krátká doba úpravy. Jo. Takže takhle na tom masku, na té cibuli zamícháme, vidím, že nám krásně zbělal, že už prostě není, určitě není syrovej. Tady jde možná ještě kousíček, jo? Jasně, vidět. Tak, připlácneme. A mícháme. Důležitě je furt míchat, aby se nám to prostě nepřipálilo, že jo? Je to ňamka, mi to hrozně moc chutná mozeček. Tak. Teď bych řekl, že je to, možná to není syrový, tak, ne, že je, a dáme vajíčko. A to je vlastně poslední věc, kterou si uděláme. Kontrolujeme topinky. A krásná práce, už se nám to dělá, super. Tak, teď to budu chvilinku míchat do té doby, než se mi vajíčko strazí, takže můžeme vypnout kameru, to nemá cenu, aby se masím zatěžovali. Tak, topinka je hotová, taková dozlatová pěkná, také to mám rád, také mi to chutná. Mozeček je taky hotový. Takže trošku másla, cibule, mozeček orestovat, na to dát vajíčko, a hotovo. Žádná věda v tom není. Zvládá to úplně každý, ale ta odměna, jaká za to je potom,
To je teda fakt dobrta. Je to první jídlo na zabíjačce, protože samozřejmě, když se mi dá mozeček, tak prsátko je teprve rozseklý na půl. Kdo tam byl, tak to ví. Takže z prsátka se ještě z něho nic nedá, kromě toho mozečku. Tak, Eliška nechtěla chutnat, bylo jí to proti strsti ten mozeček. Já to mám rád, mi to chutná. Osolil jsem, opepřil prostě tak od voka. Samozřejmě můžete teď znova ochutnat, dosolit, dopepřit. Já už jsem to chutnal, je to chutná, mám to akorát. Takže já zakousnu. Krásně křupe. Nebudu dělat, jak je to úplně úžasný. Je to strašně moc skvělá zážitost. To asi ve v televizních pořadech o vaření dělají všichni. Je to prostě chutná. Co víc říct, než abyste to vyzkoušeli. Jinak ten mozeček můžete dělat i lidi, kteří byli v paneláku, který prsata nemají. Protože v každém řeznictví ten mozeček snadno koupíte. Stojí to pár halířů, není to nic drahý, jo. Opravdu každý si to může vyzkoušet, jo. A je to fakt dobrota. Mě to hrozně chutná. Já už teď řeknu, že něho nemi, ať rychle vypne kameru, abych to mohl dobaštit, ten zbytek, a ještě si přidat, protože fakt je to ňamka. Tak, budu se těšit u dalšího videa.